zbraň se skládá ze dvou částí, to je hlaveň. A když máte dynamitovky, jak já tomu říkám, prostě granáty, tak z granátometu ještě můžete vyhodit nějakou tu výbušninu. Tak, fajn. My budeme muset studie. Nebudu to ani pokoušet. Bacha tady. Jo, to je lasery, to je, tak to je snímač. S kufříkem prošel. Jinak dejte si pozor. Náboje do samopalu a do pistole se sčítají. To je prostě... To jenom a s čím budete prostě střílet. Tak to bude voják. A tyhle vojáci mají okolo vyčistit tu základnu prostě, aby se to vláda... Aby to vláda ututulala tuhle katastrofu, tak prostě postřílej všechen personál, co v této základně, to, že jsou velice zlí, takže zabít. Výbušně nepadal, nedotýkáme se toho, nekucháme do toho, neděláme s tím nic. Tak. Teď tady budeme pod bombardováním. Ne, nebudeme ještě. Ty budou vojáci. Prostě opět tedy vojáky, musíte. Jinak zabiju vás. A 18%. A to se necháme být. To snad ani nic takového nemusí být. Vyhnou si asi kometům. Rozstřelit. Jděte. No ano, je to smutný, ale lidi umírají. Chytnul ho ty komet. Je tady takový boss ještě, dá se říci.
Já tomu říkám saň. Někdo tomu říká klovan. Vy si tomu říkejte jak chcete. Je to taková tříhlava zrůda. Ale k ní mám ještě daleko. Projdeme to tudy, bacha na jazyky. Tady jsou vojáci, hodíme granáty. By to mělo být všechno. Myslím teda. Sbíráme munici. To se hodí vždycky. Došli na granáty. Ty si nám budou hodit u té saně, protože díky granátům odradíme jí pozornost a budeme moci přicházet z jednoho bodu do druhého, aby jsme mohli aktivovat oxygén a ještě nějaký zážehové látky, aby jsme mohli zažehnout motor, tím už vaříme. No, a tady jsme u toho bombardování. Nemá cenu si také s nima bitkařit jako já. Protože si tam budou vynořovat stále a další. Oni se nám také spustí k nám dolů ty vojáci, takže my musíme utíct. Teďka najít správnou ventilaci, správnou cestu. To je ta špatná. To je rozhodně ne. Tu je taky to stavy nevede. Tak můžeme se kouknout, co tady je. No nemůžeme, to nejde zničit. Takže druhou šachtou. Dozvíde vojáci. Škoda, že už nemám granáty. Co bych je teďka? Armáda synka poslala vojáky, takže přesto budeme muset nějak překousat. Nejjednodušší způsob. Nesmíte splnout toho ventilátoru, takže asi neznám nějaký jednoduchý způsob. Protože ono to ubírá všema možnýma způsobama. Takže asi opatrně stíst takhle až dolů. Jo, to je ta správná cesta. Nechám postřílem. Uložíme si to. Teďka půjdeme. Pamatujte si, že chodí se zakrvácenou šachtou. Ta to nikam prostě nevede. A můžeme se tam kouknout, jestli nenajdeme nějakou munici nebo tak.